Ahoj a vítej u dnešního videa. Já jsem Petr a dnes tě připravím na cvičení mluvení v minulém čase, které můžeš dostat při testu A2 z češtiny pro trvalý pobyt. Uvidíš 5 příkladů, převážně z minulých testů, a obtížnost bude stoupat. Tak se určitě dívej až do konce. První příklad. Jaký měla ta dívka den? Snídaně, tramvaj, škola. Musíš z těch slov udělat příběh aspoň na 1 minutu a musíš mluvit v minulém čase. Já bych to řekl takto. Dívka jménem Jana měla hezký, ale náročný den. Vstala v 7 hodin ráno a dala si snídani. Snídala chleba, šunku, sýr a pomerančový džus. Potom jela Jana tramvají do školy. V tramvaji bylo hodně lidí. Jela asi 15 minut. Potom šla do školy. Ve škole měla hodinu češtiny a angličtiny. Bylo to těžké, ale zajímavé. Nakonec jela Jana tramvají zase domů. Moji studenti dělají často chybu, když mluví v minulém čase. V použití slova jsem nebo jsme. To se používá jen pro první osobu. Já nebo my. Jel jsem do práce. Jana jela do práce. Žádné jsem. Druhý příklad. Co dělala Zuzana o víkendu? Babička, koníčky, domácí práce. Zuzana si užila hezký víkend. Nejdřív jela na návštěvu k babičce. U babičky bylo hodně jídla. Dala si řízek s bramborovým salátem. Potom se Zuzana věnovala svým koníčkům, jezdila na kole a hrála na kytaru. Nakonec Zuzana dělala i domácí práce. Myla nádobí a uklidila si ve svém pokoji. Potom byla unavená a šla spát. Třetí příklad. Co dělali kamarádky včera odpoledne? Procházka, návštěva výstavy, kino. Kamarádky Marta, Klára a Jana si užili hezké odpoledne. Nejdříve šli na procházku. Procházeli se v centru města. Zastavili se v kavárně a dali si kávu. Potom šli na výstavu. Byly tam moc hezké obrazy. Na výstavě byly 3 hodiny. Nakonec šly kamarádky do kina. Film vybrala Marta. Byl to nový český film. Všem se film líbil. Potom se rozloučili a šli domů. Při tomto cvičení mluvení v minulém čase je dobré pojmenovat si postavy v příběhu.
Když je zadání, co dělali kamarádky, pojmenuju si je třeba Marta, Klára a Jana. Potom můžu o nich dál mluvit. Například šli do kina a film vybrala Marta. Čtvrtý příklad. Kam šli manželé v neděli? Trh, fotbal, restaurace. Manželé Jana a Tomáš měli moc hezkou neděli. Nejdřív šli na farmářský trh. Na trhu koupili ovoce, zeleninu, maso a sýry. Potom se šli podívat na fotbalový zápas. Hrál jejich oblíbený tým. Zápas skončil nerozhodně. Nakonec šli manželé do restaurace. Jana si dala smažený sýr a Tomáš si dal rybu. Tomáš zaplatil a šli domů. Moji studenti občas dělají chyby v předložkách. Preposition. Obecně, pokud se jedná o velké a otevřené místo, použiju předložku na. Například jdu na stadion, jdu na výstavu. Stejně například podívám se na internet. Pokud se jedná o uzavřený prostor, použiju do. Jdu do auta. Jdu do domu. Dám to do skříně. Pátý příklad, nejtěžší. Pozor. Proč ta mladá žena cestovala do jiné země? Práce a peníze, cizí jazyk, potkat lidi. Ta mladá žena jménem Tereza cestovala do jiné země, do Itálie. Tereza měla 3 hlavní důvody. Za prvé, chtěla lepší práci, kde vydělá víc peněz. Ve své zemi nenašla žádnou dobrou práci. Za druhé, chtěla se naučit cizí jazyk. Moc se jí líbila italština, proto si vybrala Itálii. A za třetí, chtěla potkat a poznat nové lidi. Tereza má ráda kolektiv a chtěla poznat novou kulturu a udělat si nové kamarády. Jak vidíš v těchto příkladech minulého času zkoušky A2 z češtiny pro trvalý pobyt, je dobré používat slova jako za prvé, za druhé, za třetí, anebo nejdřív, potom, nakonec. To ti usnadní vyprávění. Také ke každému slovu dej informaci navíc. Chtěla se naučit cizí jazyk. Moc se jí líbila italština, proto si vybrala Itálii. Chceš se poctivě připravit na zkoušku A2 z češtiny? Přidej se k nám do naší skupiny na Patreon. Je to místo, kde najdeš spoustu materiálů ke zkoušce, ať už přípravná cvičení, celé testy, nebo záznamy hodinových lekcí,
které mám se svými studenty. V nejvyšší kategorii se i zúčastníš takové lekce, což zvýší tvé šance na složení testu. Můžeš kliknout na toto tlačítko a dostaneš se přímo na Patreon. Děkuju moc za sledování videa až do konce a uvidíme se příště. Ahoj!